Elektřina je každodenní součástí našich životů. Jak se ale vyrábí a dostane až k nám domů? Elektrickou energii vyrábějí elektrárny, a to vodní, jaderné, uhelné, solární a větrné. Elektřina, která se takto vyrobí, dále putuje do energetické sítě, kterou provozuje státní společnost ČEPS. Ta ji přenáší stožáry vysokého napětí po celé České republice až do rozvoden, ze kterých se následně elektrická energie dostává až do vašich domovů. Představme si celý proces ve zjednodušeném schématu. Vlevo vidíme elektrárny, které dodávají elektřinu do rozvodné sítě ČEPS a následně k vám domů. U elektráren, které čerpají energii z větru, slunce nebo vody, nelze dopředu určit, kdy a kolik energie vyprodukují. To znamená, že v přenosové síti může být energie nedostatek nebo naopak přebytek. Nerovnováhu, která takto vznikne, je potřeba vyrovnat. Toto vyrovnávání probíhá takzvaným agregováním elektrické energie v malých energetických centrech. Ty odborně nazýváme služby výkonové rovnováhy, zkráceně SVR. SVR centra nadbytečnou energii maří či ukládají do bateriových úložišť, nebo naopak při nedostatku elektrickou energii dodávají do přenosové sítě. Tímto se zajistí nepřetržitá a spolehlivá dodávka energie. Naše SVR centra budou strategicky rozmístěna po celé České republice. Přidejte se k nám a investujme do budoucnosti energetiky všichni a společně. Přidejte se k Arkemax Energo.